Dobrý den, vážení diváci. Dnes se budeme věnovat poměrně zajímavému tématu, a to obhájci v trestním řízení. Proto zde vítám magistra pana Ondřeje Zaorálka. Dobrý den, já vás vítám. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane Zaorálku, mohl byste divákům na úvod vysvětlit význam institutu obhájce v rámci trestního řízení? Účast obhájce v trestním řízení je součástí širšího práva obviněného, práva na obhajobu. Tedy právo na obhajobu má několik složek, je to takzvaná formální obhajoba, to je ta obhajoba za účasti obhájce, potom takzvaná materiální obhajoba. Materiální obhajobou se rozumí, že každý obviněný se může hájit v trestním řízení sám způsobem, kterým uzná za vhodným, a třetí složkou je povinnost orgánů činných v trestním řízení v tom trestním řízení zjišťovat všechny skutečnosti bez ohledu na to, zda svědčí obviněnému či proti obviněnému. Je třeba si uvědomit, že v rámci trestního řízení jsou v sázce klíčové a pro obviněného často nenahraditelné hodnoty, jako je osobní svoboda, majetek, čest, lidská důstojnost. Obhájce je významný procesní činitel, který sehrává zásadní, ne-li klíčovou roli v tomto procesu, protože je to jakýsi odborný garant toho obviněného, že v rámci trestního řízení budou prosazována všechna jeho práva a oprávněné zájmy. Musím uvést, že proti obviněnému v trestním řízení stojí na druhé straně policejní orgán a státní zástupce, což jsou profesionálové, pro které je trestní řízení každodenním chlebem. Na druhou stranu obviněný se často v rámci tohoto procesu ocitl poprvé, je laikem, nezná právo, proto potřebuje na pomoc toho obhájce. Obhájce dokáže daleko lépe artikulovat myšlenky, zvládá problematiku právní argumentace. Zmínil jste také právo obviněného na obhajobu. Co všechno je tedy obsahem tohoto práva? Jak jsem uvedl, právo obviněného na obhajobu má tři základní složky, o těch jsem již hovořil. A je třeba zdůraznit, že toto právo je základní lidské právo, které je garantováno jednak trestním řádem, to je zákon, ale také listinou základních práv a svobod, která je součástí ústavního pořádku České republiky. Právo obviněného na obhajobu rovněž garantuje rozsáhlá masa mezinárodních smluv, jako je například Evropská úmluva o ochraně lidských práv nebo Mezinárodní pakt o občanských a politických právech. Kdo může v trestním řízení vystupovat v roli obhájce? V roli obhájce může v trestním řízení vystupovat toliko advokát. Advokát je právník, který je členem advokátní komory, musí mít za sebou určitou praxi, buď jako advokátní koncipient nebo čekatel na státním zastupitelství, na soudě, na notářství. Následně musí mít složenou odbornou zkoušku. Obhájcem tedy může být jenom advokát, ale pro určité úkony trestního řízení se může nechat zastoupit například koncipientem, svým koncipientem nebo koncipientem nějakého kolegy. To je právník, který ještě nemá tu odbornou zkoušku. Trestní řád ovšem zde stanoví určitá omezení, například v tom směru, že koncipient nemůže zastupovat advokáta u trestního řízení v těch nejsložitějších věcech, které v prvním stupni se odehrávají před krajským soudem. Jaké jsou tedy potom už konkrétní úkoly obhájce v trestním řízení? Obhájce v trestním řízení prosazuje práva a oprávněné zájmy té osoby, proti které se trestní řízení vede, tedy obviněného. Práva a povinnosti jsou definována jednak v trestním řádu, konkrétně v paragrafu 41, potom v zákoně o advokacii a v etickém kodexu advokáta. Obhájce v trestním řízení má například právo účastnit se všech úkonů trestního řízení v přípravném řízení, myslím tím například úkony, jako je výslech obviněného, výslech svědků, konfrontace, rekognice, vyšetřovací pokus. Důležitým oprávněním je sepisovat za obviněného různá podání, například stížnost proti usnesení o zahájení trestního stíhání, stížnost proti usnesení o vzetí do vazby, podává návrhy na zastavení trestního stíhání. První, co by měl obhájce podle mě udělat, když přebere novou věc, tak by měl jednak uskutečnit poradu s klientem a jednak u policejního orgánu si vyžádat možnost nahlédnutí do spisu, aby se podíval, co policejní orgán v tu chvíli má v ruce. V případě ty nejdůležitější části nebo celý spis si ofotí a potom s tím může pracovat. Dalším oprávněním je účast na seznámení se spisem. Účast na seznámení se spisem je klíčový úkon, kdy jak obhájce, tak jeho klient se společně sejdou po skončení vyšetřování u policejního orgánu nad spisem a vidí, co ten policejní orgán má v podstatě v ruce a co půjde na soud. Dále obhájce se účastní u soudu hlavního líčení,
u odvolání veřejného zasedání, podává odvolání, radí se s klientem. Takže těch úkolů a vůbec práv je celá řada. Celá řada. Pojďme si říct, jak se může projevit rozdíl mezi situací, kdy je obviněný v trestním řízení zastoupen právě obhájcem, a situací, kdy tomu tak není. Myslím si, že ten rozdíl může být klíčový. Záleží na přístupu policejního orgánu, ale z praxe jsou známé případy, kdy například při domovních prohlídkách si policejní orgán vůči obviněnému, který nebyl zastoupen obhájcem a obhájce nebyl na místě přítomen, počínal daleko více nevybíravým způsobem, nedodržoval přesně procesní předpisy. Když je na místě obhájce, přece jenom ten policejní orgán má větší respekt a procesní předpisy, pravidla dodržuje daleko striktněji. Pojďme si ještě něco říct vůbec k té samotné osobě obhájce. Měl by tedy advokát, který má ambici vystupovat v roli obhájce, splňovat nějaké osobnostní předpoklady? Je třeba, aby byl schopen chladnokrevného analytického uvažování, strategického uvažování, musí ovládat taktiku. Obhájce také komunikuje s obviněnými různých úrovní. Setkává se s velice simplexními osobnostmi, kterým je třeba instituty trestního řízení vysvětlit značně polopaticky. Na druhou stranu klienti můžou být také velice inteligentní, schopni sofistikovaných konstrukcí. Důležitá je také empatie, schopnost klientovi všechno náležitě vysvětlit. A můžete vysvětlit podstatu institutu nutné obhajoby a důvody vůbec této nutné obhajoby? Trestní řád popisuje určité situace, kdy ten obviněný, ať už ze subjektivních či objektivních příčin, není schopen svou obhajobu sám náležitě vykonávat. Proto musí mít obhájce. Důvody nutné obhajoby upravuje jednak trestní řád a jednak zákon o soudnictví věcech mládeže. Typickým příkladem, kdy obviněný musí mít obhájce bez ohledu na to, zda chce nebo nechce, je třeba situace, kdy se dostane do vazby, je vzat do vazby, nebo je ve výkonu trestu v jiné věci, nebo je hospitalizován ve zdravotnickém ústavu. Dalším případem nutné obhajoby je obhajoba mladistvého. Mladiství musí mít obhájce vždy. To stanoví zákon o soudnictví věcech mládeže. Typickým důvodem nutné obhajoby je situace, kdy je obviněný stíhán pro trestný čin, za který zákon stanoví u horní hranici trestní sazby více než 5 let. V takové situaci vždy musí mít obhájce. Vysvětlete ještě, jak se advokát stane obhájcem v konkrétní trestní věci? V zásadě existují dva možné způsoby. Rozlišujeme obhájce ustanoveného, takzvaného ex offo, a obhájce zvoleného. Zvolený obhájce je takový obhájce, kterému klient, obviněný, udělí plnou moc k zastupování v trestním řízení. Musí nejprve se dohodnout, ten zvolený obhájce nemá povinnost jeho obhajobu převzít. V podstatě uzavírají mezi sebou smlouvu o poskytování právní pomoci. Ta smlouva nemusí mít písemnou formu, může být sjednána ústně. Takže tohle je obhájce zvolený. Druhým případem je obhájce ustanovený. To je situace, kdy v trestním řízení se nachází obviněný za situace té nutné obhajoby a obhájce si nezvolí. Soud mu první stanoví lhůtu v řádu hodin na zvolení vlastního obhájce. Klient nebo obviněný buď využije nebo nevyužije, může hned prohlásit, že obhájce si volit nebude, a soudce mu obhájce ustanoví. Ustanovuje ho z pořadníku. Pořadník vede okresní soud a to je abecední pořadník, do kterého se obhájci nechávají zapsat nebo se nenechají zapsat podle toho, jestli chtějí vykonávat obhajobu v trestním řízení. Například máme různé advokáty, kteří nechtějí vykonávat obhajobu v trestním řízení, protože se věnují například obchodnímu právu a ti v tomto seznamu uvedení nejsou. Pojďme tedy ještě říci, podle čeho nebo podle jakých kritérií si může obviněný zvolit nebo jak se může rozhodnout při volbě právě obhajoby. Já bych obviněným doporučoval, aby především, když se dostanou do té situace, že jsou obvinění, zeptali se nějakých blízkých osob nebo známých, jestli mají zkušenosti s nějakým konkrétním advokátem. Hodně bych dal na tu zkušenost a doporučení. Vybíral bych samozřejmě z obhájců, kteří se pravidelně věnují, nebo z advokátů, kteří se pravidelně věnují obhajobě. Můžeme například na stránkách České advokátní komory podle zaměření si vyfiltrovat advokáty, kteří se obhajobě věnují. Pane Zaorálku, pojďme říci, jak by vůbec měla vypadat spolupráce mezi obhájcem a obviněným. Klíčové je, že vztah mezi obhájcem a obviněným je ovládaný takzvanou fiduciární zásadou.
Fiduciární zásada znamená vzájemnou důvěru. To znamená důvěra obhájce vůči obviněnému a obviněný vůči svému obhájci. Není dobré, když obviněný svému obhájci nějaké podstatné skutečnosti zatajuje nebo mu přímo lže. Tím si vlastně sám škodí. Obhájce je vázán povinností mlčenlivosti, to, co mu klient sdělí, nemůže nikomu prezentovat. Takže i kdyby byl obviněný pachatelem trestného činu, je vhodné, aby mu popsal, jak se celá událost odehrála, protože čím má obhájce větší penzum informací poskytnutých klientem, tím může efektivněji vykonávat jeho obhajobu. A co je obtížnější, dá se to takto říci, obhajoba nevinné osoby nebo obhajoba pachatele trestného činu? Záleží na tom, co je strategickým cílem obhajoby v tom konkrétním případě. Známe jsou případy, kdy advokát obhajuje nevinnou osobu, ale trvá to strašně dlouho, než dosáhne zprošťujícího rozsudku nebo zastavení trestního stíhání. Tato osoba je schopná být nápomocna svému obhájci, poskytuje mu informace, ale je to do značné míry omezené, protože se brání něčemu, co ve skutečnosti nespáchala. Naopak obhajoba pachatele trestného činu může být někdy jednoduchá, když pachatel zaujímá postoj, že se doznal k trestnému činu a jde o to dosáhnout co nejnižšího trestu, například trestu nespojeného s omezením osobní svobody či omezením osobní svobody co nejkratšího trvání. Ale neexistuje jednoznačná odpověď. A řeší advokát při výkonu obhajoby morální dilema? Společnost podle mě ještě se nenaučila chápat roli obhájce, nerespektuje prezumci neviny. Podle společnosti je často obhájcem ten, kdo zastupuje pachatele trestného činu. Pro společnost je tento pachatel sprostý podezřelý, nebo tento obviněný je sprostý podezřelý a společnost volá po jeho krvi. Co se týče těch morálních dilemat, stává se, že obhájce je svým klientem informován o tom, že klient je pachatelem trestného činu. Zde závisí na tom, o jaký trestný čin se jedná. Problém může být v situaci, kdy pachatel spáchal trestný čin proti dítěti nebo proti nějaké osobě, která se nemohla bránit. Myslím si však, že obhájce by se měl tady od těchto emocionálních aspektů oprostit a měl by se do celé situace zaměřit po odborné stránce, zda policie, státní zástupce mají kompletní důkazní materiál a zda na základě tohoto důkazního materiálu lze jeho klienta odsoudit. Měl by být důsledným kritikem, hledat mezery. A kolik obhájců si může obviněný v trestním řízení zvolit? Dva a více obhájců. K tomu se říká pluralita obhájců. Záleží na jeho finančních možnostech. V případě plurality obhájců hovoříme toliko o obhájcích na plnou moc, tedy o zvolených obhájcích. V případě ustanoveného obhájce může být obhájce jenom jeden. Výhody jsou takové, že může být obviněný stíhán pro nějakou komplikovanou trestnou činnost a je třeba, aby tam byli advokáti různého zaměření. Někdo je třeba odborníkem na procesní stránku věci, někdo na hmotně právní stránku věci, třeba se jedná o nějaké veřejné zakázky, takže je vhodné doplnit tým obhajoby třeba o advokáta, který se specializuje na tuto oblast. Pane Zaorálku, já vám moc děkuji za to, že jste si na nás udělal čas. Já doufám, že to bylo pro diváky zajímavé povídání. Děkuji a mějte se hezky. Taky děkuji. Naschledanou. Vám divákům děkuji za pozornost. Přeji příjemný zbytek dne.